Nazdarné lidi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dneska se koukneme na komiksový opus Alana Moora a kreslíře Jasona Brose jménem Providence. Vydal ho tady Argo a jak vidíte, je to na výšku velký komiks, je to i pořádný špalek, který má 500 plus stran a najdeme tady kompletní Moorovu sérii, to znamená 12 komiksových sešitů, ale nepleťte si to s těma klasickýma superhrdinskýma, tady tyhle ty Moorovy sešity jsou mnohem tlustší. Providence vypráví o mladém novináři jménem Robert Black, který jako sečtělý intelektuál, má i literární ambice, touží jednoho dne napsat nějaký velký román a po událostech, které se stanou na začátku toho příběhu, se rozhodne, že s tou novinařinou na chvilku sekne a bude jezdit po Americe a hledat inspiraci a sbírat materiál právě pro svoji nějakou budoucí knížku. On se totiž dostane na stopu jakési tajemné okultní organizaci, která ho zajímá, která je jako netradiční, je to něco jiného než zednáři, a zjistí, že existuje, údajně existuje, jakási kniha alchymistických textů jménem Kitáb, kde by se dalo dočíst, jak přelstít smrt, a kde jsou i údajně nějaké jako strašlivé zakázané znalosti, které by mohly otřást celkově člověkem a jeho duševními stavy. A právě Robertova cesta Novou Anglií, na které navštěvuje různá okultní místa a členy tady toho tajemného kultu, je jádrem celé Providence. Jo, zabírá to asi 2/3 toho příběhu a nevím, procestuje třeba tajemné městečko, kde to strašně páchne rybinou, lidi tam mají takový protáhlý rypáky a je tam jakási tajemná církev svatého vody, navštíví učence, který neopouští svůj byt a má tam strašlivou zimu, navštíví malíře, který má úplně jako dokonalý realistický obrazy, na kterých jsou ale gůlové a jiný potvory a o tom to tak nějak jako je. Dál nechci spoilovat, ten příběh v závěru nabere trošku jako nečekaný směr, ale než se tam dostanete, tak vás čeká tenhle ten Lovecraftovský road trip. Na tom, jestli si Providence užijete, podle mě strašně moc záleží, jestli máte načtenýho Howarda P. Lovecrafta. Pokud vám totiž ty moje popisky míst a postav, který Robert potkal, přišly trošku povědomí, tak bingo, máte bod. Mluvil jsem o Innsmouthu, mluvil jsem o povídce Chladný vzduch, mluvil jsem o Pickmanově modelu a právě všechny ty postavy, který Robert navštěvuje, jsou Lovecrafta. Vtipný je, že my až na barvu z kosmu sledujeme všechny tady ty postavy ještě jakoby předtím, než se odehrávají ty povídky. Takže Robert dojde do nějaké lokace a vy vidíte zárodky toho, co se později v té povídce pokazí. Jo? Tím pádem, když je v Innsmouthu, tak tam máme ty rybí lidi, ale ještě ta situace ještě jako v pohodě. Jsou tam nějaké ty pohanské rituály, už se tam uctívají nějaká ta božstva, jsou tam orgie, ale ještě to, jako to nedospělo do toho průseru, který je pak vesmínil na Innsmouthu. Tady se bude naprosto diametrálně lišit zážitek ze čtení toho komiksu, pokud máte načtenýho Lovecrafta a znáte Cthulhu Mýtus, nebo pokud jste od něho nikdy nic nečetli. Já bych vám spíš doporučil mít načteno, ale nedokážu to posoudit, já jsem prostě do tohohle komiksu šel s tím, že jsem si prostě načetl všechno, co je potřeba. Když načteno nemáte, tak na tom budete stejně jako ten novinář. To znamená, budete potkávat směsici výstředních lidiček, můžete se těšit, na koho zrovna narazí příště a budete se snažit si v těch motivech, které tam jsou, najít nějaký smysl a poskládat si z náznaků, z útržků, co se tam vlastně děje, což může být místy zábavný. Na některých místech to podle mě úplně nemáte šanci udělat, na některých to půjde docela dobře. Třeba když je v Massachusetts, tak tam přespává u dvou homosexuálů, ten jeden ho tam tak jako trošku svádí, nebo mu tak naznačuje, že by s ním chtěl zůstat o samotě a chtěl bym ho jako uvolnit, což pokud nemáte načtenýho Lovecrafta, vnímáte to čistě jako tady tu v té homosexuální rovině. Pokud Lovecrafta načtenýho máte, víte, že tenhle ten pán je reanimátor a že by ho nejspíš jako chtěl kuchnout, pohrát se s ním a pak oživit jeho mrtvolku. Jo? A takových jako těch Lovecraftovských easter eggů je tam strašně moc. A říkám za sebe, spíš bych, pokud jste nikdy od Lovecrafta nic nečetli, jak bych vám to úplně nedoporučoval. Jo, prostě tohle je knížka, která staví na jeho mýtu a rozšiřuje ho někam dál a pokud nemáte ty základy, tak mi přijde škoda si to tímhle jako rozbít.
Pokud Lovecrafta načteního máte, tak držíte krok s tím novinářem. Co držíte krok? Vy jste jako o krok před ním, před tím hlavním hrdinou. Že on někam přijde, baví se s těma postavama, naráží na ty divné věci, které se snaží nějakým způsobem jako zpracovat a pochopit. A vy jako čtenář už víte, co tam najde. Vy víte, kdo je ta postava, víte, co má za lubem, k čemu to směřuje a tak jako čekáte, co vám zrovna ten můr ukáže a s jakýma náznakama tam bude pracovat. A je to docela jako zábavný. Nejvíc mě to bavilo asi v tom Pikmanově modelu, kdy on tam, ten novinář, kouká na obrazy gůlů. Říká si, jasný, ten obraz je prostě dokonalá sociální kritika právě probíhající stávky, že jo, ty gůlové, to jsou ty bouřící se chudé vrstvy, ty utlačování, jo, a ten malý na to tak kouká, jo, máte pravdu, to tam přesně je. A v tomhle duchu se nesou dvě třetiny toho příběhu. On vždycky jede z místa na místo, každý se šli jakoby věnovaný jedné Lovecraftovské povídce, vždycky tam někoho potká a něco nějak se jako posunuje celý ten širší příběh. Já když jsem to začal číst, tak prvních pár sešitů jsem si říkal, jako, co to sakra je, proč to mám číst. Mám tady nějaké jako narážky a náznaky Lovecraftovy povídky, ale když znám ten originál, tak to nemá moc žádnou přidanou hodnotu. Jenže čím víc se do toho začítáte, tak tím víc se tam začnete všímat motivů, který tam ten můr dává a celý se to začíná právě propojovat a začíná se před váma skládat obraz něčeho mnohem většího. Závěr a celá pointa toho, jak můr pracuje s Lovecraftovským mýtosem, mi přišla naprosto super. Ale musím říct, že cesta k ní byla zbytečně dlouhá. Opravdu je to 8 sešitů jenom toho, jak ten novinář vždycky někam dojede, někoho potká a baví se. Ten komiks je opravdu chutně konverzační a nemá skoro žádnou akci. Pokud jste zvyklí na takovou tu klasickou skladbu příběhu, že jo, máme úvod, s někým se potká, získá nějaké informace, pak jako je gradace toho děje, vyústění, prostě rozvíjí se zápletka, tak toho se tu úplně nedočkáte. Sem tam se objeví nějaké to nadpřirozeno, ale právě to vyvrcholení té zápletky probíhá až v těch Lovecraftovských textech a tady se klouže po povrchu. Jo, to mi v prvních sešitech trošku vadilo, že i když ten Robert je jakoby novinář, tak nikdy nejde na dřeň toho příběhu. Vždycky tak jenom někam nakoukne a jakmile uvidí náznak hrůzy, tak zbalí svých jako 5 švestek a jde zas do dalšího města a snaží se s tím nějak vyrovnat. Úplně tempu vyprávění nepomáhají deníkové zápisky, které z toho dělají ještě jako složitější věc na čtení. Na konci každé kapitoly jsou totiž beletristické stránky, jich tam třeba 10, kdy hlavní hrdina píše deník a rekapituluje si události, které prožil. Hodnotit Robertovi deníkové zápisky je kapitola sama o sobě. Obsahují fakt jako dobrou třetinu prázdné slámy, kdy tam jsou zbytečný texty, kdy on popisuje to, co zrovna prožil na stránkách toho komiksu a někdy jsem fakt měl tendence jako určitý pasáže přeskakovat. Na druhou stranu se v těch deníkových zápiskách dozvíte i nové informace, který se v tom komiksu nestanou, takže je musíte číst. To se třeba týká krásné pasáže, když ho vidíte, jak se opisuje pasáže z jedné knížky, tak pak v tom deníku je podrobněji rozepsaný, co se tam dozvěděl, co si tam přečetl, co si případně obkreslil. Takže ten deník hraje svoji roli. Ten deník je navíc důležitý z několika dalších rovin. Jednak tam sledujete, řekněme, duševní stavy toho autora a můžete vidět, jak s ním zrovna otřáslo to okultno, který prožil a jak si ho interpretuje. Celkově vidíte tu Robertovu interpretaci těch věcí, které jste právě četli. Protože když čtete tu komiksovou část, tak vy jste tam v roli pozorovatele, který vidí, jak se baví dva lidi. Když čtete deník, máte to celý zprostředkovaný z Robertovy perspektivy, když čtete, jak na něho ta postava působila, jestli jí věřil, jestli mu přišla třeba jako magor, jak si interpretuje tohle, třeba nějakou věc, kterou byste viděli, a protože znáte Lovecrafta, tak víte, co to znamená, tak ten Robert ji může pochopit úplně mylně. Takže to je docela zajímavá rovina. A potom tam máte i jako další paralely k něčemu jinému a to nechci spoilovat. Třetí akt, poslední 4 sešity už stáčí ten příběh někoho jiným směrem, který je extrémně zajímavý, ale to už si přečtěte vy. Celkově teda, pokud bych měl zhodnotit ten příběh, tak není to jednoduchý čtení, je to prostě dlouhý, hutný, plný dialogů, plný okultna. Myslím si, že abyste si to užili, nebo pokud jako vás zatím Providence jako neoslovilo a nemáte to doma v knihovně,
a chtěli byste si to přečíst, tak se prvně seznamte aspoň ze základy dílu právě Howarda P. Lovecrafta a jeho Cthulhu mýtosu. Přečtěte si buď ideálně ty jeho sebraný spisy a ty jeho povídky. Pokud se vám do povídek úplně nechce, tak zkuste skočit do té komiksové adaptace, která tady vyšla u Arga z Neznámého světa. Tam dostanete nějaký základ toho, jak Lovecraft píše. Jsou tam zadaptovaný ty jeho nejznámější texty. A pokud se vám to bude líbit, tak pak skočte do těch povídek a pak skočte až do Providence. A myslím, že si to užijete výrazně víc. Velmi krátce ke kresbě Jasona Brose, pro kterého je to už třetí spolupráce s Moorem na Lovecraftovském tématu. Celý ten komiks je dělaný, nebo dodržuje jednotný vzorec toho, jak pracuje s panelama. Jak měli Watchmení mřížku 3x3, tak tady je každá stránka rozdělená na 4 řádky a nejčastěji je tam vždycky jeden panel. I tak je to, když jsou 4 panely na stránce, tak je tam právě spousta publin a spousta textu. Jeho kresba je taková realistická, spíš statická, je dokonale přehledná, i když tam má hromadu postav, tak každá má nějaký svůj výrazný jako znak, podle kterého ji poznáte. A barvy jsou docela jasný, asi to bude teď trošku mimo, ale mě, jak když jsem ten komiks otevřel, když jsem si to četl, tak mě strašně připomíná Stevena Dillona, který byl třeba u Punishera, akorát s tím rozdílem, že nemá takový ty Dillonovský divný obličeje, tady jsou ty obličeje naprosto normální. Ale jako barevným provedením a stylem postav, já tam prostě trošku toho Dillona vidím. No, a tím se dostáváme k poslední části, o které se zmínit musím. A to je český vydání, který probírali úplně všichni, takže to nechci nějak extra hrotit. Za prvé, je strašně super, že Argo vydalo celou Providence v jednom svazku. Jo, že tady fakt máme těch 12 sešitů, že to není jako v americkém vydání rozděleno na 3 akty po 4 sešitech, protože pak by ten komiks ztratil velkou část svého kouzla. Jo, když jsem si přečetl první 4 sešity, jak už jsem říkal, měl jsem z toho takové rozpoluplné pocity, pořádně jsem nevěděl, co čtu, proč to čtu, ale čím víc jako propadáte a dostáváte se tady do toho světa, tak tím větší smysl to začíná dávat a ty dílky se skládají. Čili super, že můžete mít tenhle ten jednotný zážitek a že to nečtete po částech, protože pak by to podle mě příliš nefungovalo. Fail číslo 1. Providence je sequelem a zároveň prequelem už starších komiksů, který Moore právě s Brosem dělali. Jsou to Courtyard a Neonomicon. A pokud jste nečetli, a třeba jste ještě vůbec nečetli ani toho Lovecrafta, tak budete ze závěru totálně zmatení. Objevují se tady postavy právě jako Johnny Carcosa, objevuje se tady hlavní hrdinka Neonomiconu. Na scéně prostě jsou z ničeho nic a pokud je neznáte, nevíte, čím si prošli, tak máte smůlu. A ten konec nemusíte úplně pochopit, případně to můžete hledat trošku jiný konotace. Úplně teda nechápu, proč Argo nezačalo právě Neonomiconem, protože vás ochudí, pokud čtete jenom věci v češtině, o plný vychutnání závěru z téhleté knížky. Respektive já asi chápu, proč to udělali. Neonomicon je z celé té v uvozovkách trilogie takovej nejslabší a má fakt takový jako divný scény, které by mohly hodně lidí nakrknout. Ale stejně, jako vydat něco, když k tomu neznáte ty nutné věci, je divný. Pak tady máme druhý fail, o kterém už jste nejspíš slyšeli, a to jsou chybějící bubliny. Argo se podařilo fakt jako ultimátní komiksový majsterštyk roku 2019 a vydali celý 8. sešit bez bublin. Takže tam jsou postavy, které sedí u stolku, baví se a jsou tam jenom obrázky. No, Providence se okamžitě jako stáhla z prodeje a řešení Arga je takový, že se omluvili. Oficiální argumentace je taková, že ještě Providence je velký, drahý komiks a že kdyby ho měli tisknout znovu, tak je to finančně zrujnuje, což jako nedovedu posoudit, ale 500 plus barevných stránek chápu, že to nebude úplně levná záležitost. A tím pádem ten sešit vytiskli znovu v malinkém formátu a ne černobílé, ale fialovobílé. A vlepili ho před jakoby ten 8. sešit. Čte se to docela v pohodě, akorát prostě najednou jste zvyklí na ty velký stránky, smrsknete se do 5 formátu, přečíst se to dá, je to nějak jako úplně žíly netrhalo při čtení. Co mi akorát trochu vadilo, že Argo pro tuhle variantu vybralo strašně levný papír, který je průhledný, a když prostě
čtete ten komiks, tak vám tam prosvítají věci z protější stránky, což není úplně dobrý. Nakolik jsou chybějící bubliny překážkou, abyste se Providence koupili, to už si musíte zodpovědět sami. Providence je rozhodně jeden z nejzajímavějších komiksů roku 2019. Dějově je šíleně roztáhlej a deníkové zápisky by prostě slušily místo trošku jako zestručnit, ale je to úžasná práce s Lovecraftovským mytosem, jak si Moore vlastně před z pekla dělal takový ten obrovský poznámkový aparát, načítal veškerou viktoriánskou literaturu, tak tady se taky jako echt poctivě připravoval načet si kompletního Lovecrafta a jeho pokračovatele, čili odkazuje se tu na Smise, na Krále ve žlutém, na Howarda, na Roberta Blocha, prostě na hromadu dalších, a čím víc prostě znáte tady to dění kolem, tím víc si to užijete. To je z dnešních komiksových bublin všechno, dík, že jste koukali, a komiksu zdar!